Základním úkolem každého hydrologa je měření vodní bilance, tedy výpočet toho, kolik vody do našeho systému, například povodí, vstupuje ve formě srážek a kolik vody ho opouští, například ve formě evapotranspirace nebo odtoku. Srážky můžeme měřit pomocí srážkoměrů, výpar, tedy evapotranspiraci, můžeme také měřit pomocí různých přístrojů a můžeme ji i počítat pomocí meteorologických charakteristik. Stejně tak k odtoku existuje celá řada metod, které je možné využít k jeho výpočtu. Pojďme se teď spolu na některé z nich podívat. Pro nás hydrology je vlastně nejpodstatnější měření, kolik vody otéká z nějakého konkrétního území. Takže třeba tady na Ptačím potoce se nacházíme vlastně v povodí, které tvoří jedno z těchto experimentálních území. Základem těchto měření je měření vodního stavu, to znamená výšky vodní hladiny. To se děje pomocí různých přístrojů a v tomto konkrétním případě je to ultrazvukové čidlo, které tady vidíme pod tím solárním panelem a které měří výšku vodní hladiny na základě toho, že posílá paprsek, který se odráží od vodní hladiny a chytá se zpátky v senzoru. Tím vlastně máme informaci o výšce vodní hladiny, kterou dalšími měřeními můžeme přenášet na průtok. Podstatou měření průtoku není vlastně ani měření průtoku samotného, ale především rychlosti. A protože průtok je objem vody, který proteče průtočným profilem za jednotku času, tak výsledný průtok vypočteme jako součin rychlosti a plochy průtočného profilu. Takže úkolem je spočítat rychlost a jedním z takovým klasickým způsobů, jak měřit rychlost v toku, je pomocí této hydrometrické vrtule. Měření spočívá v tom, že do vody umístíme tuto vrtulku, která se točí rychlostí tak, jak odpovídá proudu a zaznamenává se počet otáček. Ty jsou následně převedeny na rychlost a my, pokud provedeme hodně měření v různých místech toho průtočného profilu, tak jsme schopni nějakým způsobem odhadnout střední hodnotu této rychlosti. A pokud tomu změříme plochu průtočného profilu, tak můžeme krásně spočítat průtok v daném místě a v daném čase. Trochu sofistikovanější způsob, jak měřit rychlost vody v toku, je pomocí tohoto přístroje. Ten se nazývá flow tracker a oproti vrtuli se rychlost neměří pomocí nějaké mechanické části vrtulky, ale pomocí ultrazvukového signálu, který vysílají tento senzor. Voda unáší různé částice a ten ultrazvukový signál vysílaný z tohoto senzoru se odráží od těchto částic. A na základě takzvaného Dopplerova efektu, to znamená posunu vlnové délky v závislosti na rychlosti, se počítá rychlost toho daného proudění. Stejně jako o vrtule, musíme provést měření v různých místech toho průtočného profilu, abychom zjistili nějakou střední hodnotu rychlosti, kterou, když pak pronásobíme průtočným plochou průtočného profilu, opět dostaneme průtok. Přístrojově asi nejvíce náročným způsobem měření průtoku je pomocí přístroje ADCP. Jak ostatně vidíte za mnou, je to taková, nebo vypadá to jako jednoduchá lodička, ale je to celkem složitý přístroj, který má na sobě umístěn senzor, který měří rychlost proudění. Je to stejně jako u toho předchozího flow trackeru, je to přístroj, který vysílá ultrazvukový signál, ten se odráží od částeček, které proudí ve vodě a tím se na základě vlastně Dopplerova efektu se měří rychlost proudění, tedy na základě posunu vlnové délky. Výhodou tohoto přístroje vlastně je, že nám dává informaci ve velmi podrobném rozlišení. Informaci o rychlosti proudění. My vlastně ten přístroj je možný propojit s normálním smartphonem a zde přes aplikaci sledujeme přesně rozložení nebo to rychlostní pole, jak rychle ta voda proudí v kterém místě a to třeba v rozlišení 5x5 cm. Díky tomu to měření průtoku je vlastně, nebo to měření rychlosti je výrazně přesnější než všechny ostatní metody. Jasným omezením této metody je to, že ji můžeme použít pouze na větších tocích. Nikoliv na malých, ale spíše na větších tocích, nebo případně při povodňových stavech.
Tak pokud zrovna po ruce nemáme hydrometrickou vrtuli nebo flow tracker, tak rychlost toku se dá změřit i velmi, velmi jednoduše. Natáhli jsme si tady 10-metrovou lať, takže víme tady úsek 10-metrový. Po vodě pošleme klacek a spočteme si, za jakou dobu tu vzdálenost ten klacek urazí. Takže zjistíme tím pádem rychlost toho toku a když budeme znát i profil toho koryta, tak si potom můžeme na základě toho spočítat i průtok. Takže můžeme zkusit tuhle tu metodu. Máme teda stopky, kde měříme čas. Tak. Sledujeme, až klacek dojede do konce toho profilu. Spustíme nebo ukončíme stopky a víme tím pádem, že klacek dal vzdálenost 10 metrů za 10 vteřin a můžeme si potom spočítat třeba jeho rychlost v metrech za sekundu. Tak jak vidíte, tady ta metoda je velmi jednoduchá, takže musíme počítat s tím, že když vlastně sledujeme ten klacek, rychlost toho klacku, tak nám dává informaci pouze o nějaké rychlosti na povrchu toho toku. Samozřejmě může být jiná rychlost v těch různých částích směrem ke dnu. A zároveň pokud chceme nějakým způsobem zpřesnit ty výsledky, tak je ideální ten klacík potom posílat třeba v různých částech toho toku a udělat potom zase nějaký průměr té rychlosti z těch měření, která nám zejdou.